V podzimním kole celorepublikové sbírky potravin se podařilo vybrat 357 tun potravin. Jedná se o druhý nejlepší výsledek v historii sbírky. Zákazníci obchodních řetězců přispěli i 53 tunami základní drogérie a hygienických potřeb, které potravinové banky lidem v nouzi také poskytují. I přes komplikovanou situaci způsobenou pandemí koronaviru se lidé rozhodli pomáhat. V průběhu soboty mohli darovat nejen trvanlivé potraviny, ale i základní drogérii, a to přímo v obchodech. Také v našem městě probíhá sbírka potravin. Romčovi se vlastně zapojujete pravidelně a když jsme spolu hovořili před natáčením, tak si říkala, že vlastně už ani nevíš, poklikáte, tu jsi. No to určitě nevím, protože my vlastně už tady pracujeme jako lampa vlastně desátý rok a těch sbírek se zúčastňujeme pravidelně a teď už vlastně nemáme ani žádný zaměstnance, tak to vždycky odstojím sama už vlastně asi třetí ročník, takže a vůbec to už nepočítám, nevím, nevím, opravdu nevím. Jak úspěšný ten letošní ročník je? No, minule jsme vybrali, v minulým, vlastně minulé sbírce jsme vybrali jako jedny z nejvíc, jako měli jsme i víc než třeba některý českolipský i liberecký vlastně obchody, takže jsem z toho měla velkou radost, ale to z toho vypadá taky super, jako lidi jsou štědrý a byli i lidi, kteří nám tady nechali plný košíky. Já jsem strašně vděčná za to, že lidi pomáhají a chtějí pomáhat. Co nejčastěji občané nakupují? Co nejčastěji do sbírky, nebo čím nejčastěji do sbírky přispívají? No nejčastěji jsou to těstoviny, rýže, olej. Teď mi paní tady přinesla celý karton mlíka, takže tyhle ty takový ty trvanlivý jako opravdu těstoviny nejvíc. No. Je sbírka zaměřená pouze na potraviny? Sbírka není zaměřená pouze na potraviny, samozřejmě se může dávat i drogerie a vlastně jaký ty potřeby pro děti. Teď třeba bude i Mikuláš, takže jako vůbec by mi nevadilo, kdyby to třeba bylo něco takového jako je třeba hračka nebo takhle, tak si myslím, že to, jako to se taky určitě rozdá. Uh -huh. <laughs> uh, ta sbírka je pro tebe jako jedince, musím říct, že hodně náročná, protože opravdu tomu věnuješ celý den. Uh, co se s tím zbožím potom děje dál? Tohle zboží se potom vlastně v 6 hodin, kdy se tady ta sbírka skončí na tomhle obchodě, tak se naloží do kamionu nebo respektive do nějaký avie, nevím, čím přijedou. A vlastně ty potraviny se všechny dovezou do potravinové banky do Liberce a potom se přerozdělují do těch, do těch organizací, které vlastně s, těma, s, tou, s tou cílovou skupinou těch potřebných pracují. Vědí už lidé o této sbírce, nebo je znovu musíš jakoby do toho zasvěcovat, o čem sbírka je. No, tak většina lidí už o tom opravdu ví. A ty lidi už jako ani nechtějí letáček, protože vědí, že, že to tady probíhá pravidelně, a pokud jsou to vlastně opravdu místní, tak ty znají i mě, že jo, takže jako oni vědí i komu ty potraviny poskytujeme, když vlastně dostaneme zpětně potom od potravinové banky jako ty, potra, ty, potraviny zpátky z té sbírky. Takže jako určitě, určitě už to povědomí o tom vlastně o té sbírce existuje, no. už ty lidi to vědí.